Ahoj, vítejte u druhého videa seriálu o mentální přípravě. V prvním videu jsme si vysvětlili, proč vlastně zařadit trénink mentálních dovedností do běžného tréninku. Řekli jsme si, že mentální výkon je nedílnou součástí celého sportovního výkonu a mentální výkon se dá trénovat a rozvíjet. V tomhle videu si představíme základní dovednosti a techniky jakési mentální svaly, které je možné rozvíjet a na kterých můžete pracovat. Jsou to dovednosti, které se dnes běžně zkoumají nejen v rámci výzkumu sportovní psychologie, ale pronikají i třeba do lékařství, například do chirurgie nebo hudby, řízení výkonnosti pracovníků a podobně. Jinými slovy, není to žádná magie nebo složité rituály, žádné tajemné pokusy, jen jednoduché dovednosti a techniky, které často už možná sami používáte, byť třeba v jiných situacích, nebo o tom ani nevíte, například ve škole. Mezi základní techniky a mentální svaly patří nastavování cílů, vizualizace, vnitřní řeč a řízení vnitřní energie. Začneme u té vizualizace, neboli představivost. To je schopnost představit si v hlavě jakýsi film o tom, jak podáváme výkon, jak děláme danou konkrétní techniku, nebo jak to vypadá, když plníme nějakou taktiku. Nastavování cílů je schopnost zacílit na svoje cíle, ať už ty krátkodobé a ty procesní, tí mají jak něco dělat pro lepší zaměření naší pozornosti například, nebo ty dlouhodobé pro nějaké posílení například motivace. A samozřejmě nejen nastavování cílů, ale i jejich průběžné vyhodnocování a měření. Třetím je jakási regulace vnitřní energie, což je schopnost nabudit se na výkon, umět se víc vyhecovat a nabudit, nebo naopak uklidnit, aby ta přemíra emocí neměla takový vliv na náš sportovní výkon. Poslední je jakási vnitřní řeč, nějaký vnitřní dialog, což je schopnost mluvit sám k sobě, tak, aby to bylo prospěšné tomu sportovnímu výkonu. Neschazovat sám sebe za chyby nebo za prohru, ale umět si pomoci, umět se pochválit nebo se třeba povzbudit. Aby ta vnitřní řeč nevypadala jako to nezvládnu, ale spíš jako to dám. Případně, když to nevyjde, tak se svět přece nezboří. A pomůže tak řídit naši vnitřní energii toho sportovce. Jsou to jednoduché techniky a běžně se zkoumají v rámci výzkumu sportovní psychologie. Co je ale důležité pro náš seriál o mentální tréninku, a je klíčové to, že abyste mohli tyhle techniky a mentální svaly, řekněme, rozvíjet a zdokonalovat je, tak nepotřebujete žádnou speciální průpravu nebo externí pomoc a můžete si na nich v klidu pracovat sami doma samostatně. Jedná se o techniky, které byly rozebrané zprava zleva, tam a nazpátek. Bylo o nich napsáno velké množství publikací a výzkumů, takže se nejedná o žádné rituály nebo omyly, ale seriózní výzkum. Ke konci potom tohoto seriálu o mentální tréninku si ukáže podrobně i některé pokročilejší techniky, které už vyžadují trochu jiný přístup nebo nějakou kombinaci těch základních mentálních schopností. Je to například přerámování nebo nácvik simulací, potom předstartovní rutiny a nakonec kontrolu pozornosti. Tak v rámci seriálu jsme si už odpověděli otázku, proč trénovat tu hlavu, a dnes jsme si řekli, co všechno vlastně můžeme trénovat. V tom příštím díle se podíváme na to, jestli umíme třeba nějak změřit, o kolik nám ten trénink hlavy zvedne naši výkonnost a jak je vlastně účinný ten mentální trénink, případně jestli to vůbec dokážeme změřit. Těším se.